papír Zaorálek také 10 minut. Zdravím vás, milí přátelé. Jsem... To opravdu mám jenom 10 minut? Dobře. Tak mě pak přerušte. Jsem podal nedávno kamaráda, teda ani ne, ale člena Rady České televize, byl asi 2 měsíce zpět a tehdy se rozhodovalo o volbě předsedy Rady České televize. A on mi říkal, představ si, že před tou radou mi volal telefon a tam zaznělo, jestli budeš hlasovat tak, jak ti řeknu, tak dostaneš 1 000 000. A to je jedna historka. Druhá, tu už tady někteří znají, ale zopakuji, to je starší, to se stalo asi před 4-5 lety. Jsem byl pozván na nějakou debatu k zahraniční politice a energetice v Praze na matematicko-fyzikální fakultě. A byl tam v panelu, tam byl Petr Pavel, tak jsem se divil, že má vystupovat k energetice a ptal jsem se pořadatele, co tam jako bude dělat, jo. A on mi říká, no, to je požadavek hlavního sponzora, aby nám dal prachy. A říkal, no dobře, ale jaký je smysl? No tenhle člověk, který bude za 4-5 let prezidentem České republiky. Vzhledem k tomu, kolik už mám soudních pří a absolvoval jsem jich s Bakalou a Rittigem a teď mám další, tak nebudu říkat jméno toho. Patří k 5 nejbohatším mužům v této zemi, ten, který to financoval. A proč to říkám? Protože mi tak trochu udivuje, že mi někdy připadá, že se nebavíme o tom nejpodstatnějším. Víte, George Orwell říkal, že nejtěžší je pochopit, co se vám děje před nosem. A my bychom se na tomto sjezdu měli bavit o tom, co se nám děje před nosem v této zemi. A přiznám se, že mi vadí, že o tom tady moc slov nepadá. Dokonce zahraniční časopis Economist napíše, že Česká republika v hodnocení klientelistického kapitalismu, který ten dělá každý rok, se umístila na 2. místě za Ruskem. Na 2. místě za Ruskem. Nemělo by to sociální demokraty zajímat? Víte, jak se tvořily stropy pro cenu energie v České republice uprostřed krize? To snad víte, ne? Ty stropy dělal pan Tykač a pan Křetinský. Dokonce se to všeobecně ví, dokonce novináři vám to ani nepopřou. S panem Zajíčkem to domlouvali na úřadu vlády. A domluvili to skvěle. Pan Křetinský má 100 miliard zisky. Beneš 6, 80 miliard, rekordní naprosto, to nikdy neměli. A funguje to tak bezvadně, že dokonce do května Česká republika vyplatila 40 miliard a významnou část právě producentům energie. 40 miliard. Proto, tak jak to bylo dohodnuto, když to překročí ten cenový práh, tak jim ještě doplácí. V této zemi, přátelé, životní úroveň klesá. Stav ekonomiky v této zemi je tak, že my jsme na tom jedni z nejhorších v Evropě, co se týče výkonu ekonomiky. HDP nemáme ještě ani na úrovni před covidem. A přitom ve Forbesu, když se podíváte na nejbohatší lidi světa, a když si vezmete postkomunistické země a dáte bokem Čínu a Rusko, tak mezi 5 jsou všichni Češi. Mám vám je vyjmenovat? A proč to asi je? Co to je to, co sleduje Economist? Způsob, jak tito lidé si po svoje miliardy opatřují na základě těsné kooperace se státem. To nezajímá sociální demokracii snad tento problém? A nebo mu nerozumí? Já vůbec nepochopím, přátelé, když se tak pěkně bavíme na tomhle sjezdu. Vám to nevadí
Super, sakra, že do České televize přijde představitel vedení sociální demokracie a celému národu vysvětluje, že opravdu pan Křetínský musel dostat těch 74 miliard a pan Beneš musel dostat ty desítky miliard, protože si to zaslouží na to, aby mohli zaplatit ty stropy, zálohy. To je role sociální demokracie? To je to, co má dělat sociální demokrat? Ani se nedokázal zeptat, za jakých podmínek to ten Křetínský dostal, protože by zjistil, že byly úplně skandální. A i se zapomněl na to, že ten stát by taky mohl něco chtít, když těmto, kteří na tom takhle vydělali. Chápete, kde je sakra sociální demokracie v této zemi? Teďka dostal Beneš 30 milionovou odměnu. Já doufám, že nové vedení sociální demokracie nepůjde vysvětlovat, že si to opravdu zaslouží pan Beneš těch 30 milionů. Doufám, že se na to nechystáte. Tohle je role sociální demokracie? Já vám řeknu, jaké poselství jsem vám tady chtěl říct, pokud vás zajímá. Sociální demokracie buď půjde doleva a nebude vůbec jinak. A já vám mohu vysvětlit, co to je doleva, akorát co vám, že to nemám dost času. Jsem přesvědčen, že jestli se něco nestane, tak prostě nemáme šanci. Já jsem studoval ty průzkumy, co jste tady dělali. Naše jádro je 2 až 3%. Otanovatný mi to řekl jednoduše. Jestli nezvýšíme toto jádro dvakrát a jestli nebudeme mít průzkumech 80%, tak se nikam nedostaneme. A tady na tomto sjezdu se nedovídám, kde je ta strategie, která tohle změní. Tady na tomto sjezdu se nebavíme o tom, co budeme dělat v těch jednotlivých oblastech, kde je nutné, aby se sociální demokracie stala součástí toho konfliktu, který se děje před našima očima. Ve skutečnosti se těch lidí nezastáváme, protože ani nevysvětlujeme, co se tady děje, protože ani neplníme tu roli, kterou jako strana máme. Máme možná poslední šanci. Já si myslím, že jestli budeme postupovat jako doposud, tak se prostě nic nezmění. Já bych vám mohl popisovat v každém segmentu dneska toho, co se děje na ministerstvech, že je to něco, proti čemu bychom měli křičet. Podívejte se, ministerstvo obrany, je to rozvrácené. Černochová vyhodila 60 lidí, jako dala tam lidi, kteří dneska ani personálně tam na to nemají. Výsledek je, že kupují transportéry za 60 miliard bez inflační doložky, bez provozních nákladů a dokonce není zajištěno ani těch 24 miliard pro české firmy. Takže to bude nakonec 100 miliard. A moje oblíbené téma, Lamborghini F35, jehož cena je 150 až 200 miliard. Jako tohle je něco, co sociální demokracie jenom tak přechází. Prostě na penzích se šetří a kupujeme si Lamborghini. To bude jako kdybyste si koupili Lamborghini v Plzni na projížďkami městem nebo na projížďkami Hradcem. Proč tady o tom sakra dneska nemluvíme? Proč nemluvíme o tom, jako jak to, že nám to nevadí? Jak to, že nám nevadí nabubřelost ODSky, její obrovská arogance, to, co dneska předvádí? Jako rozumíte, jestli nám to nevadí, tak lidem nebude vadit, když té sněmovně vůbec nebudeme. Samozřejmě, že ne. Vám to opravdu nevadí? Já vám něco přečtu, jo? To jsem tady si vytáhnul. Dokument krizového informačního týmu. To panu Fialovi nevadí. V případě 450 tisíc lidí ve službách státu se doporučuje provádět mezi nimi monitoring nálad s cílem včasné identifikace osob, které mohou šířit antisystémové nálady. Pak se doporučuje naming a shaming. Víte, co to je naming a shaming? To znamená pojmenovat a zostudit. To je regulérní materiál ministerstva vnitra, to jsem si nevymyslel. To se líbí sociální demokracii. Jako sociální demokracii, která je tady proto, aby se zastávala lidi a jejich důstojnosti. Já jsem Petrovi Fialovi, když nastupoval jako premiér, gratuloval a říkal jsem mu jako v dobrém, já ti přeju úspěch, protože to ta země potřebuje. Dneska prostě cítím strašný hněv na to, co připustil v řadě oblastí, které tady díky pitomým 10 minutám ani nemám možnost říci. Jako v celé řadě věcí ten člověk mě nesmírně zklamal. Já jsem v něčem aspoň lidsky si myslel, že je solidní. Ale ta nekompetence, kterou tam trpí a za kterou platí lidé, jako já jsem opravdu rozhněvaný, ale možná jsem tady jediný, tak jsem tady podivín a prostě si zasloužím, jako abyste řekli, že vy chcete jít jinudy. Já tomu nerozumím, přátelé. Jako já si myslím, že sociální demokracie se dostala na střetu této země, když opravdu dokázala říci, že chce jiný svět, než ten, který se tu buduje. A já opakuju, dneska tady máme aroganci, nabubřelost, tak jako jsme je měli kdysi. A my podle toho se nechováme. Tady v této zemi to je třetí recese, která tu byla. Ta první byla, že 1998, pak byla 2008-10.
Vždycky to byla sociální demokracie, která do recese, když vládla pravice, která se vždycky střelila do nohy, přišla a začala s tím něco dělat. Dneska je tu stejná situace. Ta pravice, která se střelila do nohy, Vladimír Špidla to někde dobře popisoval, 250 miliard zbytečně vytracených, jako a my tu jsme proto, abychom s tím něco dělali, a my o tom ani nemluvíme. Jako Michal Švarda mi řekl, že bychom byli směšní, že jsme o tom byli příliš dlouho. Vám řekl poslední historku. Takhle mi to říkali, když vyhodili Davida Ráta. Říkali mi, že nemám chodit do televize, že budu směšný. Šel jsem tam, možná si to vzpomenete, a řekl jsem lidem, ano, dneska mám špatný den a sociální demokracie má špatný den a ano, můžete se nám smát, že jsme hloupí, já jsem byl hloupý. A přesto vám řekl, dobrá, pitomej 10 minut, končím.